televize Nova uvádí Tisíc a jedna noc. V hlavních rolích v českém znění Jan Šťastný, Kateřina Lojdová, Filip Jančík, René Slováčková, Marcela Nohýnková, Jan Vlasák, Petra Hobzová, Hana Igonda Ševčíková, Martin Sobotka, Růžena Merunková, Zuzana Hikišová, Vojtěch Hájek, Radana Hermanová, Karel Richter, Jindřich Žampa, Anna Marie Šedivková, Aneta Talpová. Dále v českém znění Michal Holán, Petr Burian, Stanislav Lehký, Svatopluk Šuler, Anna Fialková, Ivana Korolová, Lucie Svobodová, Inka Šecová a další. Zvuk Jiří Bartoš, produkce Martin Kot a Jaromír Šindelář. Dialogy a režie českého znění Jiří Kvasnička. České znění v DV agentuře SRO v roce 2011 vyrobila CET21 společnost s ručením omezeným. Zdravím tě, Haldune. Jak se máš? Fajn. Dělal jsem si starosti, když si nevolala. Říkala jsi, že se o víkendu sejdeme. To ano, ale... nemohu teďka odejít, Haldune. Zavolám ti později, dobře? Samozřejmě. Dobře. Naschledanou. Velmi pěkné. Teď půjdeme na houpačku. Dnes večer vás tam všechny čekám a žádné výmluvy. Jaké pak výmluvy? Těšíme se. Jídlo bude skvělé. Nápoje zdarma. Všechno na mě. Super akce. I hudba bude super. Budeme se bavit až do bílého rána. Kdo nebude tančit, strhnu mu plat. No ale co, když neumíme tančit? Tak se to naučíte. To jsou mé podmínky. Ten, kdo přijde bez partnerky, bude mít zakázán vstup. Dobře. Dobře. A co, když nemám přítelkyni? Ty jsi vážně dobrý. Netancuješ, nemáš přítelkyni. S tebou to máme těžké. Nemáš nějakou sestřenici? Stačí s někým přijít, dobře? Já přijdu první, budete překvapení. Tenhle chleba je pro tebe, Benu. Paprikový máš ráda. Děkuji, drahá. No, nepočkali jsme na buráka. Já jsem už začal. Zavolej mu, kde je. Dobře. Pardon. Haló? Buraku, kde jsi? Čekáme tě se snídaní, kde jsi? Snídaně? Říkala jsem ti o tom. Je tu Benu s Keremem. Kdy přijedeš? Mám spoustu práce, Melek, nemohu přijet. Jakže nemůžeš? Připomínala jsem ti to. Jenže mám práci. Jakou práci? Jsem na stavbě. Ale no tak. Pozdravuj Benu a Kerema. Buraku. Nepřijde, má práci. Nevadí, za týden přijdete vy k nám. Jdu pro čaj. Jen seď, Ferdec, seď. No jistě, podám ten pane čaj. Onure, já ho podám, nebojte. Nemáš na tu nohu stoupat. Doktor řekl, že ji mám zatěžovat. Není to zlomenina. Řekl, že za 2 týdny už můžu začít běhat. Způsobuju vám jen samé problémy, co? To nevadí. Hmm.
Nech to, Šehrzádo. Až se vrátím, uklidím to. Je to hotové, mi hryban. Udělám to ráda, nemusíš mít starost. Šehrzádo, jsi v pořádku? Jsem. Já nevím. Asi nejsem, ale budu. Tak pojď s námi ven. Ne, mi hryban, jděte sami. Postarám se o byt. Podívej se na ten prach. Určitě. Mi hryban, Kán to nedává najevo, ale ví, že se něco stalo. Pochopil to, samozřejmě. Je to chytrý chlapec. Dám se dohromady a promluvím s ním. Tak jděte a pobavte se. Ano? Dobře. Mohu si obléct tuhle bundu? Samozřejmě, zlato. V téhle bundě si velký fešák. Teď půjdete s tetou Mihryban do parku a pěkně si pohrajete. Cestou domů koupíte kukuřici a uděláme z ní popcorn. A pustíme si film. Dobře. Měj se, Šehrzádo. Mějte se. Tak pojď. Už asi půjdeme, ne? Zůstaňte ještě, Benu. Půjdeme, Melek. Určitě máš práci. Jakou práci? Čekala jen na koláč. Snědla ho a chce jít. Proč jsi ke mně takový drzý? Proč bych nebyl, ty mlsoune? Teda. Jsi v pořádku? Ano, jsem, neboj. Dobře. Když tak mi zavolej, dobře? Ano. Pojďme. Díky za všechno, Melek. Omeleta byla skvělá. Ráda to zopakuju, Kereme, když vám chutnalo. Dobře, drahá. Nashle. Nashle. Drahá? Zavolám ti později, ano? Dobře. Měj se. Šehrzádo. Ahoj, Benu, jak se máš? Já dobře, a ty? Nedej bože. Nedej bože, co? Něco jste mi snad neřekli? Takže to víš? Můžete na chvíli? Poslouchám tě. Co ti mám říct? Všechno už víš. Všechno nebem. Stále nevím, proč jste mi tajili takovou důležitou informaci. Šehrzádo, to je mezi vámi a Onurem. Nechtěli jsme zasahovat. Navíc jsme nevěděli, co máme dělat. Jenže tu věc, kterou si mám vyřešit s Onurem, věděli všichni, kromě mě. Nebuď taková, vžij se do naší situace. Člověk se někdy neumí rozhodnout, kdy je ten správný čas říct pravdu. Nesedneme si? Musíme si promluvit. Pojď, kohoutek. Chtěl bys? Nechci. Nechceš si hrát? Ne. Maminka se na tatínka zlobí, že jo, tato? Mezi rodiči se to někdy stává, zlatíčko. To přeji. Ale mamince to moc ublížilo. Nemyslím na to, ano, Káne. Musí si to vyřešit sami. To už nikdy nepůjdeme za tátou. Pojď, přišli jsme si pohrát. Nechci, nic nechci. Tajemství, o kterém každý ví, jsem se dozvěděla od neznámého muže. Jaké je to přátelství, Ben? Co jsem měla dělat?
Měla jsem ti říct, co Onur udělal a být důvodem vašeho rozchodu. Neřekla jsi to a rozešli jsme se. Teď jsem konečně pochopila, proč jste se všichni tak divně tvářili. Jste rozčílená, to chápu. Ale je to složité. Taky nás to překvapilo. Ale Onura to vůbec nepřekvapilo. Kdyby ano, nic by mi nezamlčel. Cesta do Izmiru. Lži ohledně setkání. Dokonce přinutil lhát Firdevs. A vy jste o tom věděli. Nechci tady bránit lži. Ale kdyby to nebyl nucen udělat, neudělal by to. Kdo ho k tomu nutil? Já snad? Ta malá holka? Kdo? Za všechno si může sám. Šehrezádo. Se vším jsem se mohla smířit. Se vším. S tím lhaním, s těmi hrami o tom, že Onur má dceru. Tak jako on přijal mého syna, já bych přijala jeho dceru. Ale nesmířím se s tím, že je to muž, který opustil těhotnou ženu. Nedělejte to. Onur byl velmi zmatený. Možná to není jeho dcera. Co když je to součástí nějaké hry? Takže vy stojíte za ním? Prosím vás, nemluvte tak aspoň vy. Šehrezádo. Promiňte. Nechci vás obtěžovat. Ale Onur je takový. Je to muž, který opustil těhotnou ženu a více se o ní už nezajímal. Sto, 150, 200, 250, 350, 400. Máme dost peněz, bráško. Sice to není mnoho, ale když budeme šetřit... Dám je sem, dobře? Ty jsi ale studený. Proč to nehoří? Jenom se neboj, sestřička tě zahřeje. Pěkně tady na mě počkej, hned přijdu, dobře? Dobře, Šukru, pokračujte v pátrání. Pokud se něco dozvíš, i hned mi zavolej, dobře? Dobře, informuj nás. Tak co, je něco nového? Ne. Do Kajsery nejela. Šukru poslal na stanici své muže. Prozkoumali všechna nástupiště. Řekl, že se to dá prozkoumat i ve směru do Nide. Kde pak jsou, pane Burhane? Kam tak mohla jít malá holka s miminkem? Uklidněte se, paní Nadide. Určitě je najdeme. Nebojte se, Ali Kemal je najde. Pane Burhane, vymyslete něco. Chci svá vnoučata. Jinak se zblázním. Pokud jim někdo ublíží, nebudu se kontrolovat. Co bys chtěla? Potřebovala bych takový malý elektrický ohřívač, který vyrábí teplo. Elektrický ohřívač? Mm-hmm. A co s ním budeš dělat? Doma je zima. Máma je trochu nemocná, musí ležet. Dala mi peníze, ať ho koupím. Kde máš otce? No, otec je v Istanbulu. Jo, takhle. Kde vlastně bydlíš? Máte ten ohřívač? Máme. Ten velký infračervený. Nebo tenhle malý, dobře, že je. Kolik stojí? 150. Dobře, vezmu si tenhle. Ten malý. Podej mi jeden z nich. Má záruku 2 roky. Je to kvalita. Děkuji vám. Stojí 120 lir. Proč jste ho prodal dráž? To je lekce pro rodiče, co takhle využívají své děti. Co ti je do toho? Nestarej se.
No tak do práce. Poslyš, Cemil, je tu majitel tohohle domu? Ne, nebyl tady už 3 roky. V létě ho dávají uklidit. Stejně tak i zahradu. A pak celý rok jen tak stojí. Proč se ptáš? Včera večer se tam svítilo. Vážně? No vážně. Kdybych se nebála muže, co řekne, poslala bych ho na obhlídku. Nebyl to zloděj? No určitě. Předpokládám, že zloděj by se asi nerozsvítil. Kdo to je? Asi jejich dcera. Samete! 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 Neutíkej! Samete, zblázněl ses! Koupila jsem ohřívač, bráško. Teď tady bude teploučko. Mám pleny i jídlo. A ještě špagety a vajíčka. Umute? Umute! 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 Dobře, už se to nestane. Děvče, co pak se Lilek dělá takhle bez smažení? Říkala jsem vám, paní, že pan Burhan má smažené zakázáno. Co kdybys ho jen tak opražila? Co by se bylo stalo? Tomuhle se říká musaka? U nás se to dělá takhle. Vy dvě máte na všechno odpověď. Co se děje, mami? Co by? Řeším tady ty dvě. Co pak vám to někdo nařídil? Hm? Nimet, zpátky do práce. Dej tam hodně octa. Maminko, jak se máš? Dobře, neměj starost. Musím se starat. Už 2 dny jsi úplně hotová. Pohřešuji vnoučata, Ahu. Co ode mě chceš? Ale neboj se. Já cítím, že Ali Kemal donese dobré zprávy. Skutečně, mám dobré srdce. Cítím takové věci. Ale Buket nás opravdu vyděsil. Ahu, nestarej se o věci, do kterých ti vůbec nic není, jasný? Je toho už nějak moc, proto to říkám. Neříkej. Nic už neříkej. Nauč se mlčet. Dej mi pokoj. Buď ticho, bratříčku. Tak ticho. Nenechám tě už samotného, věř mi. No tak umute, nebreč. Vždyť jsem tady. Drahý. Co si oblékneme? Oblek asi ne. Džíny, svetr a je to. S kým jdeš? Jak to máš se svou holkou? Skončilo to. Teď mám novou. Ty jsi ale rychlý a my jsme čekali zásluby. Dávná minulost. Dobrý den. Dobrý. Dobrý den. Zdravím. Dobrý den. Vítejte, dobrý paní. Den. Paní Malik? Dobrý den. Dobrý den, vítejte. Seznámili jsme se na výroční party holdingu, Ero. Jak se máte? Dobře, díky. Jak to? Vy nepracujete na oddělení PR? To ano, ale hledám pana Buraka. Pan Burak tu není. Řekl, že dnes bude na stavbě. Byl tu, ale odešel. Už dříve. Dobře, rozumím. Naschledanou. Paní Melek? Ano? Můžete nám říct, kde je Manzarali? Manzarali. Večer tam máme přijít. Pan Burak tam dělá party. Nevíme, kde to je. Uvědomuješ si, jak snadno si ochotna nevěřit panu Onurovi? Ben, jeho snoubenka mu řekla, že je těhotná a on ji bez mrknutí oka opustil. Nil přece Onura podvedla. Myslí taky trochu i na něj. Možná to není jeho dítě.
Prosím tě. Kdyby to nebylo jeho dítě, kdo by si tohle dovolil? Kdyby o tom věděl Onur včas, asi by ti to řekl, Šeherezádo, ne? To není důležité. Dokázal opustit těhotnou ženu. Šeherezádo, měla by si z Onura vyslechnout. Co to změní? Mohlo by to snad změnit něco na jeho minulosti? Nenechává otevřené dveře. Možná se stalo ještě něco, o čem nevíš. Chodil po celém Izmiru a vyptával se jejich příbuzných, Benu. Představ si, čím to dítě muselo projít. Jak mohu dopustit něco takového? Nevím, Karen. Nevím, jestli je nebo není moje. Dá se to zjistit. Proč to neskusit? Já to zkusím. Na co čekáš? Nevím, nemám odvahu. Proč s tím to nesouvisí? Co když je Nilufer opravdu moje dcera? Co potom udělám? Není lepší dozvědět se pravdu? Pak už ztratím Šeherezádu úplně. Vidíš, co dělá, to ještě nic nevíme. Šeherezádě nevadí, jestli máš nebo nemáš dítě, Onure. Vadí to, co si udělal Nil, že si opustil těhotno. Taky si tomu uvěřil. Je to Šeherezádina výmluva. Ale no tak. Ale je. Nevěřím, že by Nilufer přijala jako dceru. Podle mě ji křivdíš. Podle mě mám pravdu. Mám vlastní dítě a ona mi vyčítá, že jsem necitlivý. Ať si dělá, co chce, mně už je to jedno. Takže to vzdáváš? Chceš se vzdát Šeherezády? Nebude ti vadit, když tě opustí? Nevím, Kademe, nevím. Máš pravdu. Snadno se mi poučuje. Peride o tom ví? Ne, to bude ještě těžší, než to říct Šeherezádě. Kam jdeš? Přijde k nám máma. Nemůžu nepřijít. Ty mě tady necháš. Pokud se necítíš dobře... Běž, Kereme, jsem tak zmatený, že nevím, co říkám. Opravdu? Ať se Val nečeká. Jestli ti není dobře, tak zůstan. Jsem v pořádku. Jdi. Měj se, Kereme. Ahoj, Merte. Měj se. Díky. Víte, co je to za party? To já vůbec netuším. Že by narozeninová? Dort si neobjednali, pouze švédské stoly a nápoje. Ať to skončí brzy, chci jít domů. Zbytečně nedoufej. Šéf povolal veškerý personál. Část klubu uzavřel. No, to je konec. Po zavíračce si začnou pěkně vymýšlet. Když jde o skupinu, mohou chtít cokoliv. Navíc je sobota večer. Chtěli i živou hudbu. Tuhle noc si užijeme. Super. Kde se tu ta party vzala? Nějaký boháč se chce zabavit. No jistě. Když se chtějí bohatí pánové bavit, udělají si z nás poskoky. Ach čertu, co je to za život? Bylo to dobrý nápad. Jsem rád, že se vám tady líbí. Nemůžeme jenom pracovat, musíme se občas pobavit. To je pravda. Dobře, že jste se vrátil z Ameriky. Takový ano, šéf nám přesvěl. Takže se tu hezky bavte. Díky. No. Díky. Díky. Ahoj, bavíte se, přátelé? Ano, skvěle. Naschledanou. Zase ty. Takhle to dál nejde. Vždycky, když mě vidíš, tak říkáš to samé. Tak já to změním. Opět ty? Pojď už se mnou na rande. Nenech se, prosím. Ty máš tady pořádné ego. Kdy jsi vzal to své sebevědomí? No, tak trochu si věřím. Pokračuj, jsi na dobré cestě. Sejdeme se zítra? Dobře, tak na mě počkej před poštou. Možná se tam zastaví. Sezen, jsi zlatá. Skutečně. Vůbec nejsi kreativní. Tvoje holky to možná žerou. Ale já ne. Tak počkej.
Snažíš se, aby mě vyhodili z práce? Nech mě, mám toho. A kdo tě odsud vyhazuje? To je moje party. Víš, dělám ji pro neznámé lidi jenom proto, abych tě zaujal. Vidíš, jak jsem na to? Neznámé lidi to očividně zaujalo, ale mě ne. Co je mi po tvém večírku? Je na mou počest? Udělám ti vlastní, pokud budeš chtít. Jistě, máš peněz jak želez, že, pane bohatý? Hezkou zábavu. Bože můj, to je strašné. Neříkejte to, Peride, nebo se zblázním. Prosím tě, nepřeháněj. Jak nepřeháněj, Kereme? Onur má s bývalou snoubenkou 9letou dceru. A já nemám přehánět? Vzdávám to, vzdávám. Pan Onur si tím není jistý. Nemohu uvěřit. Nevěřím, že Onur je schopen něčeho takového. Onur si není jistý, jestli je to jeho dcera. Neodsuzuj ho hned. Ach, muži. Napadl by mě kdokoliv, ale že právě Onur... Možná je součástí nějaké hry, to nevíme. Kdo by to dělal, Benu? Matka dítěte zemřela. Kdyby si chtěla zahrávat, dělala by to už dávno. Nebo ne? Jenže my o tom nic nevíme. Ale hlavně to neříkejte, Peride. I tak má zničené nervy. Jednou se to ale dozví. Není zbytí. Jak je na tom Šehrezáda? Vrátila se k sobě. Má pravdu. Na jejím místě. Mami. Prosím. Sezen, proč mě nebereš vážně? Pořád utíkáš, pořád odmlouváš. Co povídáš? Já to myslím opravdu vážně. Říkám, že chci s tebou chodit. Jsme lidé z jiných světů, pane bohatý. Sezen. Mezi námi nic nebude. Je to až příliš kliše. Já to ale myslím vážně. Proč mě nechápeš? Hele, kámo, dej mi už pokoj. Já se snažím přežít, vydělat si nějaké peníze. Musím dělat takhle po nocích, chápeš to? Nemám čas zabývat se pracháčem, jako si ty. Já nejsem takový, jak si myslíš. Dej mi aspoň šanci. Až mě poznáš, tak... Nech mě být, jasný? Pane Buraku, úžasná bárka. Vážně? Mm-hmm. Bavíte se? Ano, skvěle. Dobře tančíš. Děkuju. Můžu tě nějak zaujmout? Mám si kleknout. Odpověz. Ty mě chceš zaujmout? Ano. Nevidíš to? Dobře. Tak ukonči tuhle hloupou párty a já půjdu v normálním čase domů. Dobře. Já to klidně hned ukončím, ale odejdeš se mnou. Dej už pokoj. Ukončím party a někam utečem. Já s tebou nesejdu ani po schodech. Tak aspoň tanec. Pust! Pust mě! Jeden tanec. Pust. To stačilo, pust mě! Jeden tanec. No tak! Pust! Dost! Burak. Co ty tady? Co se tady děje? Co je to za otázku? Tak se pěkně bavte. Minutku. Ano, minutku. A co se známíme? Není třeba. Neseznámíš mě s kamarádkou? Melek, prosím. Podívej, já nejsem žádná kamarádka pana bohatého. Jsem servírka, která se snaží pracovat. Ve vašem dramatu nehrají žádnou roli. A ty mi dej konečně pokoj, slyšíš? Dej mi pokoj. Ne, Sezen. Ale, takže znáš její jméno. Jistě mi to nějak pěkně vysvětlíš, že? Ne, proč bych ti to měl vysvětlovat? Nechtěj mě vytočit. Kdo je to? Co se tu děje? Proč nevím o téhle párty? Proč bys měla vědět o téhle párty? Zorganizovala jsem ji pro pracovníky na stavbě. Pracuji snad na stavbě, Melek. Tyhle dívky nosí na stavbě cihly. Melek, teď na to nemám náladu. Dobře?
Když jsi už tady, tak se bav. Co máš za problém? Tolik dní už se mnou pořádně nemluvíš. Jdu na stavbu a tam se dozvím, že organizuješ večírek. Přijdu sem a vidím, že s někým flirtuješ. Tak už přestaň. Nebudu se tě ptát, jestli se smím pobavit s kolegy. O co ti jde? Můžeš si odpustit tyhle výslechy, Melek. Nebaví mě to už. Rozumíš? Tebe to nebaví. Ano. Dobře, dobře. Tak já si to odpustím. Bav se a já si všechno odpustím. Chcete ještě něco, paní? Ne, vyčistili jste pořádně koupelnu? Ano, tady jsem připravila čisté ručníky, jsou vyžehlené. Velice vám děkuji za ochotu, díky. Hezký den. Hezký den. Proč pak jsi tak smutná? Nejsem. Špatně ses vyspala? Dobře. Tak dobrá, jdu připravit snídani. Dobré ráno. Dobré ráno. Co se stalo? Jak se máš? Je ti něco? Nic mi není. Hele, je. Jsi kvůli něčemu smutná. Řekni mi to. Co se stalo? Vezmi mě do Izmiru. Prosím? Vezmi mě do Izmiru. Proč chceš jet do Izmiru? Chybí mi má škola. Tady začneš v nové škole. O prázdninách tě vezmu do Izmiru. Jestli chceš, navštívíme tvoje kamarády. Co říkáš? Ne, chci jet teď. Proč, Nilufer? Nikdo mě nechce. Ani ty mě nechceš. Nemám to tady ráda. Tak dobře, chtěla bys bydlet se mnou? A ty bys chtěl? Samozřejmě. Jdi si zbalit věci. Jedeme odsud, je to Firdevs. Pane Honore. Pojedeme ke mně, zbal si věci. Paní Šeherezáda? Paní Šeherezáda nic. Odešla. Odešla, ale vrátí se. Ne, nevrátí, už ne. Určitě se vrátí, pane. Nevím, Firdevs, i tak už nemám co skrývat. I kdyby Nilufer nebyla moje, nemůžu ji nechat jen tak. Šeherezáda s tím nesouhlasí. Musím si promluvit s Onurem, Mihriban, i hned. To je dobrý nápad. Nemůžeš se na něj zlobit. Ne, ale to nikdy neskončí. Ale co to říkáš? To přece nejde. Nemohu mu odpustit, takže za něj nemohu být vdana. Jdu si s ním promluvit, ukončím náš svazek. Zbláznila ses, Šehrezádo? Uvědomuješ si, co říkáš? Je to muž, který jen tak opustil těhotnou snoubenku. Totéž by mohl udělat i mě. Co to říkáš, Šehrezádo? Pan Onur by za tebe dal život. Udělal by to zas. Už jednou se to stalo. Určitě by ti nic takového neudělal. Prosím, nedělej to. Onur nechápe, proč se na něj tolik zlobím. Proto, abychom zůstali spolu, se dokáže vzdát dítěte, Mihriban. Nic takového nechci. Nemohu budovat život na utrpení dítěte. Ptali jsme se strýce Jašara. Ptali jsme se všech příbuzných strýčku Burhané. Ptali jsme se snad úplně všech, ale nikdo o ničem neví. Ptal ses i na úřadech? Samozřejmě, na každém. A Fizun už o tom ví, že se Buket ztratila? Ne, neví. Řekl jsem jí, že si vyřizuji své věci. Taky mámě jsem řekl, ať to Fizun neříká. Ale Kemale? Já se tam neukázal, obíhal jsem úřady. Kdyby jela do Kajsery, našli bychom ji. Hledali jsme ji úplně všude. Zblázním se.
Bože, kam mohlo to děvče jít? Šukru neví nic nového. Nic. Upozornil všechny autobusové společnosti, které jezdí do Kajsery, taky policii a ostatní instituce. Buket nejela do Kajsery, stričku. Kam tedy jen mohla jít? Máme ještě někde jinde nějaké známé nebo rodiny? Bože můj, ať se nám už vrátí. Ať se nám už vrátí. Zblázním se, když se jí něco stane. Uklidněte se, Nadíde. Určitě je najdeme. Musíme je někde najít. Klidně si sedni. Věci ti zanesu nahoru. Pak si je uložíš. Dobře? Dobře. Děkuju ti. Dandýny, dandýny, dandátka, šla se venku pást telátka. Pastýři, vyhoď to telátko, aby ti nesnědlo poupátko. Umute, neboj se, nic se neděje. Neboj, nic se neděje. Prosím vás, Nadide, uklidněte se už. Co pak mohu, pane Burhane? Kdo ví, kde jsou moje vnoučátka? Prosím, paní Nadide. No tak, babi, napij se, prosím. Dobře, drahá. Proč nás tolik trestáš, pane Bože? Dík. Já otevřu. Šukru. Dobrý den.